Dobrý den, všechny vás tu vítám u mého dalšího videa z herního souboru Extrémní jízda ze hry Mafia. A doufám, že se vám tohle video... Fajn, teď už vím, že to musím chodit tam. Pane Bože, pozor! To musí staviště. Potřebuji karu na bytost a stínu. Mám k dispozici celou minutu, ale to se nějak. Hej, a potřebuju karu. Vytraceně. Tamhle, asi. Mám, super. Výhada, žlutí auto. A tam, tak, a tam. Jo. Stor, sakra. Stavíš. A kde je to přestavěště? Tak, jasně. Na tý. Jo, je... Je to na tý. To... Pane Bože, pozor! Já... Přezmoc... A... Pozor! Hodago! A nikamo schodí. Tady je by tam byla brána do přestavu. Sám. Sech. Dávaj bacho, kam jede. Tady. Musím se přistavit, ale to vřejmě nebude. A tak jeď. Pojďte si poškozen. Mohl bys to vytáhnout aspoň na stovku. Což je dva. Jak to mám správně vidět? Jak mám vidět trajektory? Tenhle třeba. Chodit oba. Musím schodit oba. Sete.
srdce. Já to nedám. Já to nedám. Já to nedám. To be done. No, sir. And we'll change it. The doctor has yet. Has yet, Omaru, or a Yusuke. No, has yet. Is a Raziel. Is a Raziel. Kapu Heiba. Ne, on ten cechra. Tak, hotovo. Už to mám. Teda poslední taxi. Teda opravdu čas zabrat. No. A máme tu odměnu v podobě tohle auta. Manta. Je tichý. Ne. To tak nám povrát. Tak jo, teď. Kam? Kam teď? Tam nikdo není. Co tak nehodím. Nebo musím. Je nějaký český čtvrtí na tom náměstí, kde jsem byl pro Rustyho Biffa. Jo, je. Drup si, jak chceš. Tak fajn, co ty? YouTube není nějaký střílení. Jak přesně mám tu panu zachránit? Já už si nepamatuju. A kde to město vlastně je? To je... Jasně, to je tam, kde Pauli měl odprasnout Sergia. Po třetí. Je.
rovně. Proč tady točí? Jestli nemám to auto. A tam byl hrbel. To příšera nejspíš nebude zastřelit. Já bych byl úplně. Já jsem tam zachraň panu strašlivou příšerou z ruky. Zjistřešnou to. To je hezký, ale jak? Pojď. Ne. Já jedu. Kde to je? Jo, jedu správně. Myslím. Jo. Tam to je. To je nebude, mám provájí. Super, zase. Thank you.
tentokrát za Benta vyjezdí. Tam dělaj. Jo, super, jo, dal jsem to. Ale bylo to ofous. Tady s tím autem, který už, no, který už asi podle toho kůže pojede hodně těžko. Vidíte, no, tam kůže. Byl jsem šťastný. Cenzura. Co tam bylo cenzurováno? Bylo. A udělal jsem to se střelovačkou a ne s tím magnum, takže je to takový menší úspěch, no. Auto za to rozhodně stojí. A jak to je, nemám brát u okna? Je přece, přece. A jinak je to pěkný, to bude ten odrod určitě. Plámeny. Ty vypadají fakt lepově. Takže jsem to udělal. Aby to vypadá pěkně. Je. A proč má ty rozbitý okna? Zajímavé.
tohle auto rozhodně bude říkat. No super. A hned otru. Zase, to je teda. Tak fajn. A ty dveře se za mnou otevři se. Bez. Bez. Třeba takhle i s autcem už stejně asi. No, takže se za mnou zavř se. Budu se zbavit tyhle ty snepy. Jo. Vezmu si zdraví. A půjdu na ty formule. A mám tu. A jaba. A to. Co to děláte? Nechte toho! A ty bez balkona. Nemá šanci, kam. Jdeme na formule. Formule 1. No, to nebude formule 1. To bude formule 5. Proč se točí? Idiota. Proč jsou se čule hokat takhle dvě za sebe? Vaše chyba. Tak. Tady ten vlád mě nepříjemně vibruje. Musím to nějak poladit. Počkej, pojď tu dvě. No, tak, jsem to zkusil. Nijak jsem to nepoštěpoval. Tak co? Ty mi dodáš ještě čas, že? Prdela.
ota. Quickly, quickly. To mas... No, nevím. To je ne, to jsi. Prosím tebe. Proč se točíš? Proč se točíš? Já jsi si řekla, když... Piko, víta se točí? Rotor se točí? Žemen se točí? Rotor se točí? Kula se točí? Tak, proč bych tam chtěl? Nebo co je? Ne, ne. Ne. Ne, ne. Jo. Ono to ale nejde. Převodovka funguje. To je to prděl. Tak. Ej, já to rozjedu. To! Rozjeď to! Dělej! Už víme, že to jde. A je to velmi ob... A tak. Já ti věřím. 29. Tak. 30. Tak, pojď, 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 tak, 30. Pane Bože, pozor! To je v prdele. To vás je v prdele. To je všechno je v prdele. Tak. Nic se skvělí, to je jedno. Počkej. 9 děláno třema je... Ne, 3. 2x3 ještě. Samozřejmě. Určitě stejně myslíte, že jsem blbej. 9 děláno třema dvě. Jsou to 3. 3x3 je 9. Každý auto mám asi 3 minuty a 25 vteřin. Já stačí. Tak.
pak to pořád točí. Teď to přepotám na nic. A přesto to dám. No tak jeď. Ale to se správně. Jestli to správně. Jo, první úspěšně zapadl. Pozad. Já nejsem špatný řidič. Tam jsem měl to pátou misi. Fair play. Proč se všechno, co má výkon, tak na to točí? Pane Bože, pozor! Na naboje uhní. Tady
Už není prostor na chyby. Nemůžeš vylízt druhou stranou? Musím to dát na jeden pokus. Musí to být sehraný. Jo, super. Honem, honem. To je ten nejpomalejší závodě. Šílenčák, bravo! Tak se zjistila. Já s tím rozhodně nesmím pouhat. To chci s tím Idiota, neumíš se koukat. Jo, jsem dobrý, jo. Super. Co je ten bonusový pistola? Nemáním bonusový. Monstr. Ej, do paní, já si tohle to auto už odvezu sobě do garáže. Děkuji vám, že se na tohle to podívali. Pokud se vám tohle to video líbilo, budu rád, když ho ohodnoťte zdviženým palcem. Okomentujete tohle video, budete ho sdílet mezi svými přáteli a začnete podporovat mou tvorbu.
No. Jinak v popisku tohoto videa bude odkaz na moji facebookovou stránku, kde se můžete dozvědět, co a kdy vydávám. Jo? Takže naschle.